Bydlení je v Evropě dlouho přehlíženým problémem, na který nyní doplácejí obyvatelé měst a především pak mladí lidé. Nejjasnějším příkladem je Praha, kde je nyní díky přehlížení problému nenávistné kampaně i zbabělosti některých zastupitelů, které zajímalo více jejich osobní PR než jejich občané nejdražší bydlení v Unii. V hlavním městě České republiky tak nyní vyjde byt o 75 metrech čtverečních na víc než 25 ročních platů. Vyzývám tedy komisi, aby nestrčila opět hlavu do písku a udělala, co je v jejich silách a nejen mladým lidem pomohla. Už v minulosti Evropský parlament volal po vyšších financích do sociálního bydlení, umožnění sdílení dat o situaci v jednotlivých městech, boji se spekulacemi či zákazu nuceného vystěhování. Komise zatím však pokročila pouze v případě regulace krátkodobých pronájmů. Proto i nyní vás prosím o to, abyste nejenom jako v komisi, ale také v České republice a ve všech městech konečně začali situaci řešit. Bydlení je totiž základní lidské právo a ne komodita nebo privilegium.